Večer oficiálně vás vítáme na Lidka Volibolové z Kralice Bužní dnešní zápas se volibolí klub Benat Kralizeru vs. Volibol Brno. Teda Žandýř a jeho hodnocení dnešního zápasu. Tak jsou to pro nás důležitý tři body, které se nám doma podařilo získat. První dva sety si myslím, že z naší strany byly super, jak na podání, tak ve všech herních činnostech. Ten třetí set jsme věděli, že bude těžký, protože prostě Benátky budou hrát pořád stejně. Nám se to tam v půlce trochu lámalo, že se nám nepovedlo přihrát. Zkazili jsme hodně servisu po sobě a nakonec jsme to dotáhli, tak jsme rádi. Tadáš už v minulém kole vrátil se na hřiště Ondra Boula, tak jak jste se s ním sehráli? Pár tréninků týdně s náma trénuje, já si myslím, že je to každým dnem lepší a už s náma hrál loni, takže myslím si, že je to fajn. Pomohlo určitě i to, že s ním hrajete první ligu? Jo, pomohlo. Je to určitě, on vlastně teď už s náma hrát nemůže, ale nestratili jsme spolu kontakt, takže to bylo fajn. V sobotu nás čeká zápas na Klaně, loni jsme proti ním uhráli vždycky set, tak co udělat pro to, aby to bylo letos víc než ten jeden set? Tak Kladno je špička v Česku, tak my tam musíme jít s tím, že se o to chceme porvat a zkusit pro to udělat maximum. Tadáši, díky za rozhovor, ať se daří. Jo, taky děkuju. Jak viděl výkon svých svěřenců trenér Ondřej Marek? Tak zdá se mi, že jdeme postupně nahoru, lepšíme se. Myslím si, že dneska bylo klíčové podání, které nám se dařilo prakticky pro celý průběh zápasu a Benátky měly problém s přihrávkou a to si myslím, že bylo klíčové pro celé utkání. Ten první set byl naprosto jednoznačný z naší strany, pak ale Benátky se trošku zvedly a nakonec ten třetí set 25-23, takže úplně tak jednoznačný taky nebylo. Já si myslím, že Benátky se moc nezvedli, spíš jsme je zvedli my naší hrou, protože jsme byli nedůslední, dělali jsme zbytečné chyby, několik servisů opásku nám tam spadlo, volný balony zadarmo, který jsme nedokázali přihrát, takže to nám tam chybělo. Už v minulém kole se vrátil do hry Ondřej Boula, nahrávač, tak jak hodnotíte jeho třeba i vliv na tým? A myslím si, že Ondra to zpřesnil. On s náma chodí trénovat prakticky dvakrát, třikrát týdně, hraje první ligu, takže vazbu na ten tým má. Některý si pamatuje z loňské sezony, takže s většinou hráčů hrál, takže tam se to nestrácí a prostě vidět, že to umí a my jsme rádi, že nám pomohl k dvou vítězstvím. Dnes v základní sestavě nastoupil Luboš Pospíchal, tam se proč a jak jste byl spokojen s jeho výkonem? Tak Matěj Utkel má nějaké problémy s kolenem, takže jsme chtěli, aby si odpočnul. Myslíme si, že Luboš už některé situace zvládá, dokáže se prosazovat v první lize, takže už tady přišla jeho příležitost. Jak to zvládl? No, já bych řekl, tak kdybych to měl zhodnotit jak ve škole, tak bych mu dal asi trojku. Ze začátku dobře, potom postupně šel dolů. My víme, kde jsou jeho silné stránky a kde jsou nedostatky a snažíme se na tom pracovat a pevně věříme, že se bude posouvat dál a jednou budeme hrát základy. Trenére, díky za rozhovor. Taky děkuju.